seznámit Verově a pak, jak říkáte, no, stejně to natočíme několik nějakých vstupů a tak, žádný jako velký show. Toto vlastně bude teda vstup k tomu tej odrůdě které? To je tramín. Já nevím. Jo, já bych to udělal, jako jenom jak to přijde k milínku, ať to tam je třeba, jo, a bude to hotové. Jako může, tak ono stejně dneska přijde pouze Rýňák, no. A pak později tramín, jo, to ještě poloviny 70. let. Ano. A Páté Rébe a Stará Réva. To bude ideální. Právě se nacházíme na kopci Poštor, který je přímo nad budovou šlechtitelské stanice. Zde se nachází nejstarší výsadby Révy Vinné, které patří šlechtitelské stanici. Keře, které jsou zde vysázeny, mají stáří 35 až 40 let a vlastně jsou tím nejvyšším pokladem, který dneska šlechtitelka má, co se týče genofondu. I vlastně hroznou pro výrobu révového vína. Dáme pál. Stačilo, že? Ano, to je bezva. No to je muškát moravský, ten taky, a ten bude taky bezvážný. 70. Tramín? Tramín a Jiríňák je 70, no. Palava 78 a André taky 78. Tady vidíte odrůdu tramín červený, je to výsadba z roku 1970, dneska máme 27. října, hrozny jsou krásně zdravé a dokonale vyzrálé, atakující hranici bobulového výběru. Myslím, že z toho bude krásné víno. Tady je to takové maličké nizučké, ajte to je dobré. Je. Velkopavlovický klon 22.7 je tento řádek. Ještě máme požární nádrže v zásobě. No, pět vagónů požární nádrž. Zde vidíte keře odrůdy Riesling Rýnský. Výsadba této vinice proběhla v roce 1970. Je to v úzkém sponu. Zde na kopci Poštor s výrazným minerálním podložím, které vlastně vzniklo jako druhohorní moře prehistorické a zajišťuje dokonalý přísun minerálu a obohacuje tímto naše víno, které tím pádem má krásný odrůdový charakter, připomínající velkopavlovickou meruňku, dokonale doplněnou minerálním podkladem a přijďte ho ochutnat. Takže můžeme. Takže nacházíme se na vrcholu vrchu Poštor ve Velkých Pavlovicích.
po mé levici se nachází nejkvalitnější a nejstarší vinice šlechtitelské stanice Vinařské. Výsadba je mezi lety 1970 až 1978, čili jsou to stará vinice Alter Rebe. Máme tady pálavu, máme tady odrůdu André, odrůdu Riesling Rýnský a odrůdu Tramín Červený. Tramín Červený máme v 7 klonech, to je taková velká zajímavost. Riesling Rýnský je dokonce v 25 klonech a samozřejmě odrůda André je tady nejstarší výsadba v rámci celé České republiky. Tady máme nádherný keř odrůdy pálava, která má vznik vlastně na šlechtitelské stanici Vinařské ve Velkých Pavlovicích. Je to kříženec Tramín Červený a Miller Thurgau. Tato výsadba pochází z roku 1978. Jdu tak se vždycky zase, protože člověk mluví ne typicky. Dobré to, já si myslím, že jste oba dva dobří dneska. Jo? V úvodě takový uvolněný, to by se nepřemluvilo. Akorát by stříhač měl hodně práce. Ale to si potom užije. Já udělám Andreja. V podstatě já jsem si hotový. Potom, já nevím, ani u toho v podstatě... Ten poštor, ten jsme zapomněli, ale ty jsi tam vlastně dvakrát, to je jedno. Nacházíme se u klenotu našeho vinařství, je to odrůda André, rok výsadby 1977. Je to první ucelená výsadba André vůbec. Hrozny z těchto keřů sklízíme zvlášť a vyrábíme z nich odrůdu André typu. Takže nacházíme se u odrůdy André, což je klenot našeho vinařství. Je to nejznámější odrůda červeného vína, které bylo vyšlechtěno na šlechtitelské stanici ve Velkých Pavlovicích. Tato výsadba pochází z roku 1970 a je nejstarší výsadbou odrůdy André vůbec. Hrozny z této vinice se sklízejí odděleně a vyrábíme z nich naše nejcennější víno, André Stará Réva, kterého si moc vážíme. Kolik jsi říkal? 70? 77. Jo? A zvonil mě telefon, myslíte, že...
Či to město budovalo. Až ne to nějakým způsobem neodebral, tak jsem se odsouzený za ně. Jo?